Já tě zdravím u novýho Farlogu. Dneska s touhle krásnou soupravou Fendt 716 a za mnou modrý autovlek. Dneska mě požádal o výpomoc. Ještě dneska jsme vlastně u nich dodělali ozimný ječmen, co jsme vlastně, co bylo z předešlém vlogu, co jsem točil. Tak teď vlastně sklízíme travní semínko, dvoufázovou sklizní, což znamená, že to prvé posečeš třeba rotačkou a následně kombajnem s příslušným s adapterem, který je tomu určený, tak sebereš tu trávu a vymlátíš to semínko. Tak už tady co máme, dojedem dáme na pole. Mě požádal o pomoc, tak říkám proč ne. Jezdí tady i táta s Fendem, takže... Tak. Na co koukáš? Nevíš nikdy kameru na hlavě nebo co? Jo, tohle je jinačí povozeníčko. Než Holand. Tady co se mi líbí, tohle Tavario. To je parádička tohle. Tak. Najedem si, vypneme si světla. A to jak je to malý kocourek, to se mi hrozně líbí na tom, že to je malinké, malý kocourek to je, ale jede to krásně. To se mi na tom hrozně líbí. Tak. Otočíme se tamhle. Tohle už je vymlácený, tady minulé je to vyhnalý déš minulé. A on vlastně ještě tady jezdí otec s 930, s TMSem a s Megu 20. A ten už byl plný, ten ještě dělá lílek. A my jsme nepřijeli na travní semínko. Tak. Máme krásnou soupravu, myslím, že nádhera. Tak jsem si říkal, že by byla škoda nenatočit nějaký vlog. Sice jsme točili včera, ale to vůbec nevadí, myslím, že vám už to kor nebude vadit, nějaká zásoba vlogů. K tomu asi nic víc říct není potřeba, ale máte jasně na náraz metadlo průmyslový hnojiv, takže máte, myslím, tuším navigaci. Já se na to napiju. Tři čtvrtě na osm, ale už to za chvilku asi nepůjde, no. Tak protože jsem ještě čtyra na náměs, to asi můžeme chcípnout klidně. Tak. A má krát, to se mi líbí, ty je hledkový se za týma. Ty mi tenkrát se mu je radí, ale se je koupí a on je nekoupil, tam je nějaké nahoře. Ono jedno stojí asi 3 litry, ale svítí to nádherně. Tak. No, tady máme travní semínko. Brouku je v tom teda požehnaně. Já teda zkusím šmátnout. Jestli tam něco zahmatáme. No, tak tady máme to travní semínko. Bohužel ono to šlo minule hezky, ale jakož jak byl déšť, kroupy, tak to prorostlo a ještě se to úplně připláslo k zemi. A blbě se mu to teda seče, nebo sbírá. Blbě mu to jde do té lišty. Tak. Už taky tohle starý kocourek. Co pamatuju, tak ho vlastně farma Novák má. Pak vlastně koupili 930 TMS. Pak koupili druhý. A ještě mají to, ještě mají Steyra. A tohle je 2005 Lexion, 550, a toho už mají taky, to mají nějak 2.15, 2.14 tuším, možná i, ne, no, kecám, 2.12 někde, správně. A tyhle letky jsou taky dobrý, tyhle Vesen, jsou kvalitní letky. A právě přijel otec. 930 s TMSem. No, je na tiše svítí, je na svítí. Rodinná firma
rodinná firma už tady je. Úplně. Kurník. Ale jako je hezky dneska. Už jede. Los Flaneros. Nový návěs od Megy od ZDT. Nádhera. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing. Nasypáme další násypku. Sice ne plnou, ale nasypáme. Vezem si na návěs, co podíváme na to. Musím udít ještě. Opa. No. Ještě to plný nemáme, kurník. Chcete, aby to bylo plný. Tak. Máme zaplaktováno, dá se říct. Tak. Tak tam je nástavba, že jo? No, to je nástavba, no. To je 50, si myslím, ne? Dobrá. To je tak čištěně hodně, jo. Jo, nejdý je maximálně. Pohoda. Dobrý. Takže díky. Jo. Zatím. Čau. Jisto, jisto. A víš, jo? Tak. Musíme se nafoukat vzduch, protože nemáme vzduch. Navigaci nemáme. Bereme si světlo, ať tam to nebere baterku. Tak. Když teď jsme to ještě mohli mít to. Klidně. Jsme to ještě klidně mohli mít zapnutý. Ještě s vámi budu kecat teda. Takže si nafoukáme vzduch. Je to vlastně travina neboli kostřava. Nemám to plný. Jak už to jde zbalit. Už by se stejně nenasekla plná fůra, ale asi nejspíš. Já jsem mu to žboulal, takže už to nebude úplně ideál. Tak. Svítíme si svítilka. Co je zase nefunguje? Kamoš se se mnou, kamoš se se mnou, halo. Tak, jsme učili, že se nafouká vzduch. A se omlouvám, že se toho moc neviděl, já jsem myslel, že se ještě bude sníct. Ale zase mi přijde škoda to vám to nevydat. Ten vlog. Samý komáry, nej, mušky. No.
Oni mají hodně to trávy, mají jílek a nějaký další ještě odrůdy. Že oni to mají hodně. Ne? Ještě ne. Ještě mě nepustí. Tak až teď, tak vyrážíme. Já pojedu, jsem mám po navigaci. Minule jsem tam měl taky takhle a jel jsem tam hezky. Takže... Ojojojojojo, tady je díra, Tak, telefon to odnes. Telefon to odnesl, výborná. A nebo když se nedaří. A nebo když ty pole neznáš. A nepije to všechno v loji. Tak. Až se mi z toho vymazal dekl. Tak. Duše se nebo jaká díra, kurník. Tak opatrně. Tak jsou teda díry, jak to, jak bejt. To je tak, když ty pole nepoznáš, no. A ne tak prostě, no. A valíme. Ještě, že mi to netáhne přes dálnici. Jedeme do Novýho Rychnova, tam už jsme vlastně v loni vezli mák, který jsem vlastně, to jsem nenatočil. Ale vezl jsem to tam. Když se natočím aspoň kousek z té cesty takhle. Máme takový mini vlog. Protože nevím, kdy se mi naskytne možnost zase natočit něco takhle třeba z Fenda. Eskorkově pojedeme rovně furt, tam doprava. My jsme už jinak letos to obraceli seno. Taky ve farmě Novák jsme je pomáhali. Tak. To se mi na tom hrozně fen, líbí na tom Fendu, to kam se sere Holand, ty vole. Dáváš páčkou a jedeš. A valíš prostě. Tutti frutti na tutti. Jinak pokud někdo sledujete Zeměsí pro každýho, tak tam byla nějaká taky jako aférka, co se týče ukaž. Ono to začalo celkem nevinně, což se neřešil vůbec, ukaž traktor, ukaž návěs, ukaž kombaj, řezačku. No, ale pak začaly takové různé věci, jako že ukaž prdel a prostě takovéhle ty věci, které se tam asi úplně nehodí. Takže jsem to začal nějak řešit. 95% lidem souhlasili s tím, co jsem tam napsal. A ve zkratce napsal jsem tam to, že prostě, že se na tady rozmohl takový nešvar a že už to prostě tolerovat nebudem a že když lidi neumí psát normální příspěvky, tak se to prostě bude mazat a pokud se to bude opakovat, tak prostě vyházat ze skupiny prostě. A další pán autobus, jak nás pouští, děkujeme. Děkujeme. Tak, že nějaký hodně autobusáky furt teď. Tak, podjíždíme hezky dálnicu. Podjedeme si dálnici hezky. Tady musel Paula sundávat vrtulec na hrnovače, stejně nevešel. My pojedeme pomalu, tady jsou díry.
Napište do komentářů, kdo jezdí s Fendem a s jakým Fendem a jak jste spokojený. Napište do komentářů. Kurně, jsou jeřáby. Jezdím radši po navigaci, když bych si možná tu cestu pamatoval, ale radši pro jistotu, než se pak zbytečně někde motat. Teď ještě je teda vidět, teď ještě teda světlo, ale volně jsem už tam měl za tmy a pak se mi nechtěl někde motat. Radši opatrněji, co v klidu a... Přesně. Než aby se něco stalo, nemá to cenu. Zítra ráno natáčím svatbu, takže to všechno na sebe hezky navazuje. Poprosím vás, napište mi do komentářů, jak se vám fádlogy líbí, co se vám na nich líbí a co se vám na nich naopak nelíbí a co byste chtěli třeba, co byste třeba uvítali ve fádlogu. Nemyslím stroje, protože to u nás je celkem daný, ale jsou samozřejmě nějaký stroje, se dají splnit, někomu jsem splnil Fenda, ale napište mi, co byste uvítali ve fádlogách prostě, nových fádlogách, co byste prostě uvítali. A jestli byste uvítali krátký videa, sestříhaný vlogy, nebo dlouhý, fakt mě to zajímá, protože vy jste ti, co jste můj motor prostě, jsem rád, protože vy to sledujete a díky vám je ta sledovala samozřejmě. Máte na tom ohromný podíl, každý z vás, kdo na to kouká, tak na to máte ohromný podíl a já vám za to moc děkuju. Takže pište do komentářů na to, co jsem vám teď říkal. Budu rád za každý názor, protože si toho názoru vážím. A i dost věcí jsem už udělal, co psali fanoušci, jak už i ty, i některé věci už jsem třeba přidal do fádlogu. Ale fakt mě zajímá váš názor, takže určitě tam pište a budu se na to těšit, na ty vaše komentáře. Jinak jsem rád, že mě hodně sledujete na Instagramu. Dost mě začínáte sledovat na Instagramu. Měli jsme livestream a bylo tam krásných 115 lidí, co je nádhera. Jakože v jednu chvíli. Což je prostě bomba. To jsem moc rád, za to moc děkuju. Tohle je nádherný stroj, mě se to hrozně líbí. Tohle to má pořádný zvuk. Je dunivej prostě. Hele, uni z té silnice, než tě přejedu, no. Přejď to. Tak uni, ty debile. Uni, ty p***. Ty vole, já nevím, co to bylo za barvu, vole. Hoši. Máš štěstí, že dá Holanda, trumpetu a pojď mi. Ty vole. Blbeček, ty vole, hlavně, že měl kapucu a snedback, pičo, vole. Sorry, jsem prostě, pardon děti, pardon rodiče, ale prostě to se nedá tohle. Ty vole, to je prostě naště nová generace tohle, jako, co to je jako... Ani neudrží lopatu, takovýhle lopaty. Bože, to... Co jsi zase nasral, ty vole? Bože. A je nádherná krajina tady kolem... Tady kolem toho, co je Zbinoj, Hrálec a tak, tak tady jak je hezká krajinka. To je nádhera, prázdný silnice, to já mám rád, to je prostě bomba. Na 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 na
to jede 53, tenhle. I teda nejedu, jo, protože nevím, kde tady bude nějaká díra, to vymlasknu a půjdu. Ale to se mi na tom líbí na těch fendech, ten náš jede 63, 70 klidně kolikrát. To je frkot, to jinak ubíhá ta cesta, to je prostě bomba. Tady to točí na 16 otáček, jen tak. Tady je v rovně, přesně tak. Tak, vítr Měníkov. Tady po levý straně bude bioplinka, tak. Musím dát to. Přednost. Já chci fenda do práce. Tohle je paráda. To řazení je nádhera. Po levé straně máme bioplinku, která je ve větrné Jeníkově. Tím zdravím Standu Kučírka, Marka Němce a Honzu Myslivečka. Zdravím Oši. Ať se vám daří. To tam řádím jak Mozart při poslední koncertu. Lahoda, jahoda. Už je volná silnice, můžete se dovolit krásně najet. Zvykl bych si na to, zvykl bych si, tohle je bomba. Tohle je pěkný. Hlavně to je fršák, no, na prázdno prostě jedeš. Jo, tohle jsem ještě mohl za to zadělat. No. To je fršák, panečku. Je kolotoč. Tak, už jsme skoro tam. Až nakonec mám za to pořád pohlavní. Jo, jo. Takže. Cintorín. Zatáčky taky opatrně, tady uděláme kotoulo, tady to je právě takový divoký tady. Tady se motáš jak vítr v bedně tady. Dobrý. Hezký kostel tady má. Tak jo, nepojem tady má. Je pátek. Všichni v hospodách, u hospod. O, nedivím se jim. Tak nepojem tady až do zádu. Brzdíme se, tady to je úzký. Nic ale, co by nás rozhodilo.
tam nakonec. Takže přesto je hezká, než se podřadíme. Jako zvykl bych se na to, ne? Že ne? Než se na telefonu, kolik máme baterky. Ale jestli tam ještě možná jich vyměníme, co? Ale jestli mohli vyměnit. Tak, máme zváženo, není to teda, jak jsem říkal, není to plný, vážil autovlek, má to 6,25, tak můžeme jet. Tak, pravou stranu vytvykl, aby ještě musím přijít, kterým to mají. Okruhu. Ale se pojďám, že budu vyhrát to karhák. Tak, oba tady nemají ty dírky. Tak. Hop, hop. Tady jsme velmi rychlově. Co tady mají? Je pro výkon, aha. Tady je prodejna masa uzenin, tak to jo. Vidíte to. Tak. Vysypem to tam. Zmetěný, že mám kameru na hlavě. To jo, to budem. Když v Oslovi půjčíš traktor, že jo, bacha jo? Já. To je takový to, dojeď tam jo, můžu teda jo? Nebudem na YouTube, že ne? Jo? Jo? Vadí? A teď tam budu za Osla, já ne vy. Thank you.
Nic, tak ono to bylo zamčený. Tak... Tady jsem to zablokoval, já jsem si nevšiml toho, že to tady je. No, chyba se člověk učí. Můžeš zavírat? Můžu, dobrá. To je tady, když půjčíte řidiči Holanda Fenda, no. Pomalu vyjížděj. Na kolech ještě jo. Kdyby se ti to nadzvedlo, tak tam něco nespadne. Jo, jasný. No, protože tady máš pod kolama hromadu. Tenhle nedá, nemusíte dávat tenhle. Dneska už nepřijedete, ne? Ne, už ne. Jsem poslední. Zítra se rozhodne, co a jak. Přesně tak. Tak pomalinku. Když tak na mě počkej na vás, jo? Jo, počkám. To je tady, když řidiči Holanda půjčíte Fenda. Jo. Neví absolutně, co má dělat, volá jaký zmetění jsem z toho. Udělal jsem teď na internetu ze sebe debila, že neumím s Fendem, a tak co. S chybama se člověk učí, že ano. Ale má to fajný letky. Je fajný letky. Zase člověk učí chybama, takže mi to omluvte, že jsem prostě odsas. Nebyl schopný prostě, nebo že mi nedošlo, že tady jsou zámky na hydrauliku. Takže použijím pro příště, u zamykání hydraulického kruhu je zde. Takže zase něco novýho, že uhol na tohle nemám. S chybama se, že co učí, já tam nechám, ať víte, že prostě nejsem všeuměl, což nejsem samozřejmě, umím toho je hodně posrat. Pokud se ti fádlok líbil, tak určitě dej like, odběr, sdílej, komentuj, pokud chceš. Píš do komentářů, co tě zajímá. Napiš to, na co jsem se ptal při průběhu videa. A pokud chceš mě podpořit finanční částkou na PayPalu, takže odkaz je v popisu.
Já se s tebou loučím, je hezký den, hezkou noc, hezký ráno. A u dalšího fanlogu se měj a zdar.